Víš, nikdy jsem se takhle s nikým neseznamoval. S nikým si nepotřás rukou. Možná si podáváme špatný ruce. V etiketě píšou, že by to měly být pravačky. To nevadí. To se nacvičí. To se časem poddá. Informace o mně. Ahoj, já jsem Ondřej. Kamarádi mi jinak říkají Ondra. Na Facebooku mám teda už nějakou dobu těch 5000 přátel. Se všema se samozřejmě neznám, ale to nevadí. Neustále jsem s někým v kontaktu. Neustále něco někomu komentuju nebo někoho označuju na fotkách. Miluju prostě společnost a ten nepřetržitý kontakt s lidma. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Informace o mně. Ahoj, já jsem David. Všichni mi většinou teda říkají Dave. Na Facebooku se mnou přátelí už 5000 přátel, což teda není žádný terno, protože kdyby nebyla stanovená žádná hranice, tak jich je samozřejmě mnohem víc. Dokonce mi moje holka říkala, abych si obyčejný profil zrušil a založil si fanouškovskou stránku. Tam by těch lidí mohlo být samozřejmě mnohem víc. Ale to já nechci. Bylo by to na mě moc neosobní. Líbí se mi ten těsný kontakt s lidma. Miluju společnost a poznávání nových lidí a myslím, že jsem u nich i docela oblíbený. A to je asi tak všechno. Tak taky 5000, jo? Jo, 5000. A ty? Já taky 5000. Tak to jo, 5000. Jsi říkal, že máš holku, jo? No, měl jsem. Jsme se rozešli. Nebo spíš ona mě nechala. Chápu. Takže to není tvoje holka, ale jako ex-holka, jo? Asi jo. Asi je to teda moje ex-holka. No a jak to? Jak to, že tě nechala? Byli jsme spolu ve vztahu už docela dlouho. Měl jsem ale dost špatně nastavený soukromí, znáš to, ne? Co oči nevidí, to Facebook prozradí. Ne, to neznám. Ale fakt famózně dbala. Jenomže časem jí ty smajlíky asi přestaly bavit. Přestala komentovat, přestala lajkovat, přestala chatovat. Přestali jsme se prostě scházet. Hele, a jak jsi jí vlastně zbalil? Šťouchnul jsem jí. Jako první? Jo, jako první. Chvíli to teda trvalo, než reagovala, ale zase tak dlouho to nebylo. No a kolikrát jsi jí teda šťouchnul? Asi 15krát. 15krát. A pak se ozvala? No, pak jsem jí poslal zprávu. A co jsi jí jako napsal? No, že jsem jí šťouchnul. A že si toho asi nevšimla. Chápu. Já ještě žádnou holku nemám.
Přitom mám dost dobrou profilovku. Aspoň teda podle mě je dost dobrá. Ta je co? Líbí se mi. Kdybych byl holka, tak ti k ní hned hodím nějaký koment. Třeba něco jako mňau, slušinká, mocinky moc, muck. THX, ty vole, vykřičník. A jakou máš ty profilovku? Já nechci být ego... Ty nechceš být egomaniak, viď? Ne. To ne. To nechci být egomaniak. Ale myslím si, že mám o něco lepší. No ty vole, tak to je úplně nejvíc a nejdál. Dál už to snad ani nejde. THX, ty vole. Ale nemysli si, já nejsem žádnej ego... Ty nejsiš egomaniak, že ne? Ne. To ne. To nejsem. BT2TV, když tak o tom přemýšlím, proč tady vlastně vůbec seš? Čekáme na to, až přijde Zuckerberg, ale co potom? Chceš, aby se ti podepsal? Nebo co po něm vlastně chceš? Chtěl bych ho zabít. 2TVTF, WTF, já taky. A pak bych si to napsal jako status. Dneska jsem zabil zakladatele Facebooku Marka Zuckerberga. A strašně moc lidí by ti to lajkovalo. A pak bychom spolu mohli vytvořit skupinu. Něco jako smrt Marka Zuckerberga. A naplánovat událost, uspořádat oslavu. Budeme komentovat. Šťouchat se. Zasílat si pozvánky na skleničky, označovat se na fotkách a házet si na zeď srdíčka, znáš to? Plišový, semišový, křišťálový, chlupatý, čokoládový. Srdíčka. To by byl úlet. A oba bychom mohli mít svoje fanouškovský profily. OK. Líbí se mi, ale jak to udělat? Jak ho killnem? Oběsíme ho. Lajkuju to, ale jak? A na čem? Nemáš se sebou kus provazu? Ne, to nemám. Tak to asi nedopadne. A nebo ho vyhodit z okna. Jenomže okna tady taky nejsou. Tak to asi nedopadne. Ne, tak to asi nedopadne. BT2TV, když tak o tom přemýšlím, zabít ho je možná moc. Možná mu jen stačí říct, co špatnýho udělal, aby si to uvědomil, víš. No, co bys mu jako řekl? Řekl bych mu, Marku, ty vole, ty jsi to všechno rozpoutal, ty jsi rozpoutal mor, epidemii, Marku, to jsi neměl, Marku, Marku, ty jsi... Tak teď bych potřeboval centrum nápovědy. Teď bys spíš potřeboval na chvíli odhlásit. Lockout, chápeš? A pak hned restart. A nebo spáchat sebevraždu. Vlastně oba bychom mohli spáchat sebevraždu. Jak jako sebevraždu? Sebevraždu. Vymazat všechny statusy, odstranit všechny přátele, komentáře, smáznout se ze všech fotek a absolutně přestat komunikovat. Samotný profily budou existovat dál, ale budou to jenom takový těla bez duše, chápeš? Chápu, ale to nedáš. Skoncovat s Facebookem je stejně těžký jako přestat kouřit. I sám Zuckerberg to jednou řekl. Asi máš pravdu. Možná nás vážně drží při životě. Možná nás ty informace nějakým zvláštním způsobem nabíjejí. Potřebuješ ty lidi sledovat. Potřebuješ se o nich dozvídat novinky. Nepřetržitě, non-stop. Vydržíš u toho non-stop. Jediný místo na světě, který nikdy nespí, je www.facebook.com. Je to bulvár. A my jsme slídilové. A baví nás to? Zaručeně. Ty statusy a komentáře. Myšlenky a drby. Plky a pocity. Všem mocinky děkuju za miloučký přáníčka k narozeninám. Těm, co na mě zapomněli, vzkazuju, že jsou bezcitný svině. Právě jsem si založil svůdnej fiktivní profil.
Konečně můžu masturbovat nad fotkama holek, který by si mě normálně nepřidali. Lidičky, právě jsem se vrátila z dovolený, ale nebojte, brzy vám všem ukážu fotešky. Doufám, že budete všichni volit pravici, jinak jste pěkný kokoti a já si vás všechny vymažu z přátel. Ještě jednou mi pošleš tu aplikaci, tak ti zapálím farmu, smrde. Dobrou všem. Dobrou, kide se spinka. Dobrou noc, ahoj Kirán. Dobrý ranko. Vyspinkal jsem se do Růžova. Ahojky všem, jdeme snídat. Dneska jsem si koupila nový plavečky. Ještě jednou mi pošleš tu Dneska jsem si aplikaci. koupila... Máš pravdu. Jak jsi to říkal, slídilové. Je, slídilové. Já jsem slídil, ty seš slídil. Zuckerberg je taky slídil. Já jsem voyeur cizích životů. A nebo spíš příběhů. Cože seš? Jsem Píše se to V-O-Y-E-R. Aha. To nechápu. Já taky ne. BT2 TV, když tak o tom přemýšlím, možná máš pravdu s tím, že bychom mu to měli spíš vysvětlit. Vysvětlit mu, co udělal a že to teď musí napravit. Že miliony lidí nechal pohltit Facebookem. A pokud nás nebude poslouchat, tak vytvoříme skupinu, do které se přidá hromada mladých lidí. Bude se jmenovat Konec všeho. A pak naplánujeme událost. Třeba na první den v novém roce. Všichni si ve stejný čas vymažou svoje profily. Žádná pomalá sebevražda, ale náhlá, bezbolestná smrt. Uživatel zemřel, uživatelka zemřela. Tradá, Facebook zaniká. Pro nás, pro všechny to bude těžký. Pro všechny mladý lidi. Pro celou naši generaci. Pro nás, pro mladý lidi, hlavně taky ale pro pedofily. BT2 TV. Nedávno jsem na netu četl jeden článek od jednoho spisovatele. Psal o tom, jak jsou mladí lidi hrozní v komunikaci. Jak čím dál méně čtou, jak mají čím dál menší slovní zásobu. Dokonce tam napsal, že si myslí, že mladí spolu budou jednou komunikovat a vyznávat si lásku jen skrze nějaký přístroje. Že už prostě nebudou mít zájem o fyzický kontakt. Že už to prostě všechno bude jenom jako? Přesně tak, to tam nějak psal. A hodil jsi mu k tomu nějaký koment? Napsal jsem mu o Facebooku. A o Twitteru. O ICQ i o Google+. Zeptal jsem se ho, jestli tyhle věci vůbec zná. Hele, jak se vlastně ten spisovatel jmenoval? Myslím, že to byl Karel... Jakože Karel Čapek, jo? Jo, Karel Čapek. Myslím ale, že Karel Čapek už je dávno mrtvej. Že už teda vůbec nemá profil? Leda fan stránku, ale profil ne. Tak to už je fakt dočista mrtvej. A nebo nezvěstnej. Ne, ten už je dočista mrtvej. Ten už nic nekomentuje, nic nelajkuje, neoznačuje se na fotkách, neúčastní se událostí. Dokonce už ani nečetuje a nepřátelí se. Dočista mrtvej. Tak to už asi ani nebude reagovat na ten můj koment. Oběma výhercům s lítostí oznamujeme, že Mark Zuckerberg dnes zahynul během tragické nehody. Okolo 2 hodiny raní na jeho dům spadl raketoplán NASA, který ovládali ruští astronauté v podnapilém stavu. Zuckerberg pod troskami raketoplánu dýchal necelé 2 hodiny, během nichž si stačil opatřit papír a psací pero, aby mohl sepsat závěť. Uvádí v ní, že práva na vlastnictví sociální sítě Facebook převádí na oba výherce z České republiky, na Ondřeje a Davida. Budoucnost Facebooku je v jejich rukou.
Budoucnost Facebooku je v našich rukou. Můžem si s ním dělat cokoliv. Můžeme ho zlikvidovat, definitivně. No to jo, ale nejdřív si tě přidám do přátel. To nejde, už máš maximální počet přátel. Tak si vymažu třeba moji mámu. Stejně mě pořád jenom plije na zeď. Počkej, nemůžeš vymazat mámu ze svýho života. Přivedla tě na svět. Já jsem se přece přivedl na svět. Já jsem si udělal login. Facebook končí, chápeš? Nebude žádný login. Tvůj jediný login bude, že se ráno probudíš. Víš, nikdy jsem se takhle s nikým neseznamoval. S nikým se nepotřás rukou. Možná si podáváme špatný ruce. V etiketě píšou, že by to měly být pravačky. To nevadí. To se nacvičí. To se časem poddá.